Tak krásný den. Dneska je teda sobota a než si řeknete, že jsem úplně hotová, proč mám nalepený kytičky a nálepky na obličeji. Tak, fotila jsem takovou fotku jarní, kterou jsem viděla u jedné instagramerky a strašně se mi to líbilo. Je to jako reálnej filtr nebo reálnej kytičkový filtr instagramový. Takže jsem si prostě takhle nalepila kytičky na obličej a vyfotila jsem fotku na Instagram. Vypadá to strašně hezky, tak jarně a roztomile. Takže já si to teď jdu sundat. A dneska mám teda v plánu to, že už je něco kolem 9:30. Já budu teď natáčet video, který vyjde dřív než tady tenhle vlog. A potom pojedu za Marou do Mébelixu, protože máme schůzku v Mébelixu. Měl by být Mébelix dokonce už otevřený, což jako mě docela děsí, že tam bude tuna lidí, ale každopádně my tam máme domluvenou prostě schůzku ohledně kuchyně, kam musíme za každou cenu jít, protože je to prostě potvrzující. Je to prostě potvrzující schůzka, kdy konečně definitivně potvrdíme naši kuchyň a bude se moct objednat a vyrábět v Německu. Bude to trvat nějaký 2 měsíce, teda doufáme, že to budou 2 měsíce, že to nebude víc. A jo, takže z toho mám radost, že to dneska už bude za náma, doufejme. A pak pojedem s Marou na dům a budem asi dělat nějakou menší práci dneska. Mimochodem, já jsem vám ani neřekla, co se včera dělo. My jsme včera s Marovým bráchou a s Marou teda byli na domečku. Já jsem teda odlepovala nálepky z oken, dělala jsem takovou jako hodně jednoduchou, nenáročnou práci a Mara s Marovým bráchou dělali na fasádě takový jako rožky, nebo nevím, jak bych tomu řekla, já vám to pak určitě ukážu, aby jsme snížili vlastně tu fasádu, ale to je asi jako na hodně vysvětlování. Každopádně jsme byli včera na domě, já jsem se vám vůbec neozvala, takže vás tady vítám u tady tohle vlogu. No a já jdu teď teda sundat tady ty krásné kytičky, i když se mi vůbec jako nechce, mně se to hrozně líbí, to vypadá úplně krásně. A kdybych nevypadala jak blázen, tak to nosím i jako normálně. No a takže tak, no. Takže jdu to sundat a jdu natáčet video ohledně designu interiéru. Tak, já jsem nachystaná, oblečená, dala jsem si tady ten kabát, který jsem kupovala na podzim a je takový jako lehce podzimní, ale to nevadí, protože dneska není úplně teplo venku. Každopádně mám tam už nachystanou tašku s věcma, který si teď beru do Mébelixu a potom k Marovým rodičům. Takže vyjíždím a jdu na Mébelixu. So far removed, I don't know where to start. 'Cause I've been away for far too long, but I implore you, please hold on. I beg you, please hold on. Sedněte. To je pro Valínku, pro Kubinku je velká kostička. Tak to je něco. Tyjo, tak to je kost. Tak si jdu rychle někam zahrabat. Kiska by dostala takovou kostičku od toho tatinka, takovou velkou. Teda. Ty víš, jak ty pomalu. Tak my jsme teď přijeli teda od Marových rodičů, kde jsme grilovali výborný, totálně výborný makrely. A
Teď jsme přijeli tady na byt teda a jdeme ještě s Koblinkou a s Marou na procházku, protože je něco kolem 8, už zapadá sluníčko a je docela hezký počasí. I přesto, že dneska pršelo, bylo totálně zima. Ve chvíli, kdy jsme zrovna grilovali, bylo úplně hnusně, takže to nám úplně nevyšlo a teď najednou je prostě krásně a úplně teploučko a zapadá úplně nádherně sluníčko, takže my jdeme ještě rychle na procházku a pak budeme s Marou nejspíš hrát tady tuhle hru a karty. A po strašně dlouhé době si dáme takovej rum, nebo co to je, s kolou. Protože my s Marou normálně absolutně nepijem. My prostě pijeme jednou za půl roku, někdy jdeme s kamarádama si sednout. Jinak absolutně, že bychom si jako dali víno nebo něco na večer, to jako vůbec u nás jako není. Každopádně teď už je ta karanténa nějaká dlouhá a my tady máme takovej rum, tak jsme si řekli, že si s Marou dáme rum s kolou. A uděláme si takový jako příjemný večer. Budeme hrát karty a kuřátka, nebo slepice, nebo kurník, nebo jak se to jmenuje. A teď teda vyrážíme na procházku. Jde na procházku? Jde tedy na procházku? Jsi šťastná, Koblinko? Jsou to krásný, totálně. You gotta give me something. I swear that I won't try to change your mind if you're leaving my love behind. Baby, say the word and let me go. We used to wait up and talk for hours on end. And it's got me thinking that lately something's changed. 'Cause I've been feeling you're leaving. Cracks in conversations way too long. I'm barely holding on. So I was just wondering, could you tell me, is it all a waste of time? Are you leaving my love behind? Baby, say the word and let me know. You gotta give me something. I swear that I won't try to change your mind if you're leaving my love behind. Baby, say the word. Hello, friends. I'm Noah, looped up, I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter. While you're out there drinking, I'm just here thinking about where I should have been. I've been lonely. Water's pouring down from the sea. This would happen, start to believe it. Maybe I'm dramatic, don't wanna seem it. I don't wanna have it. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know what's happened. You're a bad thing. 3, 4, I know I'm dumb. I'm just a loser. Shouldn't be with. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just here thinking about where I should have been. I've been lonely. La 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 la, la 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 la, lonely. I'm a lonely chick. La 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 la, la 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 la, lonely, super lonely. Now I'm in the bathtub crying. Think I'm slowly sinking. Bubbles in my eyes now, maybe I'm just dreaming. Now I'm in the sad club, trying to get a back rub. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know what's happened. You're a bad thing.
vypadá jak nějaký ozdoby úplně. Ňam, ňam, ňam. Snad bude i dobrý. Tak krásné nedělní ráno. Já jsem teď dopekla teda banánový chlebík, což jste mohli vidět. A úplně nádherně nám to tady voní. A pekla jsem ho z toho důvodu, že... jedeme teď s mamkou a s bráchou za naší prababičkou, která měla narozeniny. A my jsme si říkali, že bychom jí upekli nějaký dort, ale... Protože prostě já tady úplně jako dorty moc nemám možnost péct, protože fakt jako je to tady maličký a i ten banánový chleba mi dal docela zabrat. A hlavně se mi teda povedl i minule ten banánový chlebík, co jste viděli, myslím, na Instagramu pár dnů zpátky, že jsem ho pekla a měli jsme to se zakysanou smetanou a s borůvkama. Jako se musím pochválit, že se mi povedl. Já jsem ho den předtím, než jsem ho pekla tady doma, tak jsem ho pekla s mojí kamarádkou Anetkou. Vlastně skoro ten samej recept a taky se nám povedl. Takže to už je třetí teď banánový chlebíček za asi týden a půl, ani ne. Každopádně fakt jsou výborný a je to daleko zdravější varianta než normální dorty a tak. Já vám dolů dám recept, já jsem vám to neukazovala, myslím nějak podrobně extra, ale dávám dolů recept, podle kterého jsem to dělala, akorát jsem vyměnila teda moučkový cukr za takový ty balíčky s třtinovým cukrem, který je namíchaný se skořicí, mám pocit, doufám. Dělala jsem to pro prababičku, takže jakoby jsem nechtěla nijak nahrazovat mouku a cukr a tak, protože ona je zvyklá prostě na úplně normální takový ty domácí vesnický buchty. Takže jsem to chtěla prostě udělat normálně, není to nějak extra dietní. A ještě jsem tam něco vyměnila, mám pocit, že... Jo, ještě jsem tam přidala teda čokoládu, celou tabulku. To byla nějaká 60%, mám pocit, čokoláda, tmavá, takže to jsem nakrájela na kostičky takový a nasypala jsem to ještě do toho. A my jsme s tou Anetkou zkoušeli ještě do toho dávat borůvky dovnitř a to bylo taky výborný, že to zase bylo takový jako jemnější ještě a mokřejší. No a já se jdu teď jenom převlít s pyžama a jdu si pobrat věci a jdu teda asi za mamkou, která už bude za chvilku čekat venku a jedem za tou prababičkou. Yeah, we were talking, oh so close. On this Friday night, a million faces overdose. And yours I happen to find. Tak já jsem teď přijela teda domů od babičky, prababičky a od mojí tety a tak. Měli jsme úplně výborný oběd. A já jsem si teď řekla, že bych vám ukázala, jak si dělám drdol. Protože jsem si teď koukala na komentáře u minulého videa. A líbil se vám ten drdol, co jsem měla na sobě, takže jsem vám to chtěla jenom v rychlosti ukázat, je to fakt totálně rychlovka a nedivte se, jak mi budou teď držet vlasy v tom culíku, protože mám totálně hnusný a mastný. Každopádně, je to totálně jednoduchý, vezměte si gumičku, já mám nejradši tady tyhle, protože netrhají vlasy, chytíte to vlastně takhle na vrchu, jak kdybyste dělali culík, chytíte ten pramínek, obmotáte kolem a pak ten zbytek dáte takhle, zamotáte dvakrát. Ono vám to udělá takový jako hovínko trošku na hlavě a já pak beru takhle pramínky a ještě to obmotám vlastně kolem a vytáhla jsem si takhle trošku ještě boční vlásky, teď mi to tady úplně jako nedrží, ale vytáhla jsem si prostě tady ty baby vlásky a je hotovo. Takhle jednoduchý. Máme tady obrovský kýbl popcornu z Lidlu, který Mara už stihl skoro celý sníst. A jdeme si pouštět film, ne, seriál na Netflixu, tenkrát poprvé, vypadá to dobře. Tak uvidíme. It's the first day of school, and I thought we should have a check-in. I think we can all agree that last year sucked for a number of reasons. So I thought of a few ways you guys can make it up to me. One, I'd like to be invited to a party with alcohol and hard drugs. I'm not gonna do them. I just like the opportunity to say, no cocaine for me, thanks. I'm good. We used to wait up
and talk for hours on end. And it's got me thinking that lately something's changed. 'Cause I've been feeling you're leaving. Cracks and conversations way too long. I'm barely holding on. So I was just wondering, could you tell me, is it all a waste of time? Are you leaving my love behind? Tak já se musím pochválit, protože ta pizza je naprosto výborná. I přesto, že těsto jsem dělala bez kvásku a nemám tady žádnou váhu ani nic prostě na měření těch potravin, takže všechno jsem dělala naprosto od oka a dělala jsem vlastní těsto na pizzu úplně poprvé. Trouba nám hřeje jenom nejvýš 230 stupňů a mělo se to péct na 250 minimálně a i přesto Mara teď zrovna dojedl celý svůj kousek a úplně si to totálně chválil, že to těsto je výborný, akorát já vám dolů dám pod video recept na tu pizzu, podle kterého jsem to dělala, ale berte v potaz to, že jsem to teda dělala fakt od oka, ale povedlo se to, takže věřte svým instinktům, udělejte to těsto prostě tak, aby mělo správnou konzistenci, aby nelepilo extrémně a fakt je to strašně dobrý, já jsem vůbec nečekala, že to bude až takhle dobrý. Nakonec jsem to teda pekla, mělo se to péct 15 minut a já jsem to nakonec pekla nějakých 25 tu Marovu, protože ta byla velká, a 20 minut tady tu mou a padá to úplně krásně. Ještě jsem potřela teda olejem kraje a dala jsem tam mozzarellu, nivu, rajčatový protlak, rajčátka a koření na pizzu navrch. To mám pocit všechno, ne, ještě parmazán. A celý jsem to takhle zapekla. Vypadá to nádherně. A ještě ke všemu je to vlastně vegetariánský, takže pokud jste někdo vegetarián, tak si můžete udělat přesně takovouhle pizzu. Tak krásné pondělí. Já jsem vám naposledy ukazovala, že dělám pizzu, mám pocit. A teď už je něco kolem 16:00 odpoledne a my teď s Marou jedeme na dům. Já vám tam chci ukázat pár věcí, takových jako nových, a říct vám pár novinek k domečku a tak všeobecně. No a já jsem se teď namalovala, vyfoukala jsem si vlasy. Jedeme teda na dům a pak si s Marou dáme poké, který jsme si objednali. A je to nejlepší poké v Olomouci, takže pokud jste z Olomouce nebo pojedete někdy do Olomouce, až nebo je karanténa, tak určitě vyzkoušejte tady to poké. Je to z Fishy Sushi a mně odpadne asi ruka brzo. A mají tam nejlepší sushi a nejlepší i poké, takže vyzkoušejte. Je to antrac? No i když ne, je to taková šedo. My teď vybíráme barvu na spodek domu, tady fasády, a na vršek, jak jsem říkala. Že co? Ne. A to je zase taková dozelená, tam vidím zelenou. To není, jo. To mi říkají, že nemají antracitu. To bude mezi modrýma, ne? Spíš možná. To je světlý. No a pak musíme ještě vybrat něco tady na spodek. A to je teda ten odskok, který bude taky v nějaké antracitové barvě. Protože je to hodně vysoký, tak aby se to jako trošku rozbouralo a snížilo. Protože jsme vlastně kvůli sousedům a kvůli tomu, že jsme v památkové zóně, museli mít okna ve stejné výšce jako sousedí, tím pádem jsou dost nízko docela a nad tím je jako takový velký prostor. Takže jsme to takhle snížili tím schůdkem. Další věc, co tady máme novou, je základ na schůdek, kde bude takhle schod, kde se vejde do hlavního vchodu. Je to naše fasáda, béžovo-zelená. No teď nevíme, která je to barva, jestli zelená nebo béžová. Tak mi řekni, jestli je to zelená nebo béžová. Já vidím, počkej, to tam zkusím dát. Oranžová. Oranžová? Co? Traktor? Je.
Já nevím. Šedý dnes. Já vidím, ne, mně se to šedý nelíbí. Mně se líbí ta barva, ale je to vtipný, že člověk neví, jestli je to zelená nebo béžová. Vám myslím ještě neukazovala, že nám přišel už sprchovej kout, který tady teda už stojí 2 týdny a ještě dlouho asi bude stát, protože koupelna se ještě nebude dělat nějakou dobu. Další věc, která je nová, kterou jste ještě tady na YouTube neviděli, jenom na Instagramu, je dlažba. Nechty jsou fakt nechutný. Tak, máme tady teda dlažbu. Je to takovej velký rozměr. Budou teda v celém přízemí, v chodbě, v hale, v kuchyni, i tady v obýváku. A vybrali jsme na schvál teda takovouhle béžovou šedou barvu. No to na té kameře vypadá hodně teda jako šedý ta dlaždice, ale je taková šedo-béžovo-bílá. Chtěli jsme něco takového hodně neutrálního a hlavně jsme chtěli dlaždice, nechtěli jsme nějakou plovoučku nebo něco s motivem třeba dřeva, protože tady budeme mít už hodně dřeva, máme tady vlastně trámy, budeme mít kuchyň s dřevěnou vlastně linkou, budeme mít dřevěný nějaký nábytek a tak a chtěli jsme něco takového jako neutrálnějšího, trošku studenějšího. Tady budeme mít třeba pod gaučem, budeme mít koberce a bude to zutulněný spíš jako nábytkem a podlahu jsme chtěli fakt takovouhle prostě dlaždici a šedou. No a poslední věc, kterou jsem teda chtěla vám říct, tak je to, že jsme vlastně v sobotu měli schůzku v Mebelixu a tak trošku jsme se dozvěděli věc, kterou jsme od začátku vlastně netušili vůbec. A to, že když nám paní říkala, že kuchyň bude udělané za 2 měsíce, tak tím myslela jako celý ten proces a ne jenom tu výrobu. Takže my jsme tam vlastně v sobotu šli s tím, že od té soboty, kdy to oni vlastně dají do té výroby a my to potvrdíme závěrečně, tak to bude trvat cca 2 měsíce, nebo možná i víc. A paní nám řekla, že to bude 2 měsíce hotový ta kuchyň, že jako, že ten proces je celý 2 měsíce, takže my jsme se dozvěděli, že nakonec doba dodání kuchyně je poloviční. Tím pádem je dost možný, že teď se ty ostatní věci, které měly být dřív než kuchyň, nebudou stíhat a kuchyň nám bude čekat na skladu v Mebelixu. Takže tak no, takže dost možná budeme bydlet už za 1,5 měsíce třeba. Asi spíš ne, ale tak třeba za 2 měsíce ne, bychom mohli. Takhle krásně to bude vypadat. Ty jo, to může trávy. To vyrostlo teda hodně, že? Ty jo, to asi pomohlo, jak teď pršelo. Tak to fakt vyrostlo hodně, ta tráva. Ten seriál je super. Doporučuji. Jmenuje se to Tenkrát poprvé na Netflixu. A máme tady večeři. Mňam. A takovouhle dobrotu. So far.